Takže servus lidi, zdraví vás Martin a vítám vás u třetího dílu z Genshin Impactu a máme tady prvního hosta z našího, jak jsem říkal v minulém videu, tak budeme mít hosty a máme tu prvního hosta, takže ti tady vítám. Čau, čau. Je to Wolfy a je to můj, když mi říkal, tak je to můj fanoušek, co mě začal sledovat přes nebo kvůli Genshinu a takhle. A hlavně jsem vymyslel dobrý úvod na tento díl. A to je prostě vylízt si na věž tady Dragonspineu a udělat tady úvod prostě. Tak, úvod máme za sebou. Další věc. Tak další věc. Půjdeme dělat content, který jsme ukazovali i minule, když tak se portím prosím tě do Monsteru. A to je, že půjdeme... Takže tak, no. Takže ukážu stav a takhle. Pokud bych třeba na něco zapomněl nebo takhle, tak jeho, že by když tak něco dodal nebo takhle. A asi to vezmeme rovnou. Takže otevřem si postavu, kterou tady máme, otevřem si svýho jehlana, nebo jehlan, svůj. Vlastně každá postava podle zbraně má vlastně dělaný svoje talenty. Je to vlastně normal attack, Ečko, nebo skill, burst, a pak tady jsou nějaký pasivní právě, co se tolik nevyužívají. Třeba tady Eula má, že... Kraftění materiálu má snížených o 10% nebo nějak tak. Jo, zdvojnásobený o 10%. Tady třeba naše, jak jsem říkal, vzorná kozička nebo Ganyu má, že má 15% snížení kraftění bow weaponu nebo prostě luku. Nevím třeba, co má Hutao, to bych možná měl vědět, když ji vlastním. Tam má vlastně nějaký to... Jo, tam má to vaření vlastně. Tam má to vaření, ano. No. A půjdeme teda udělat... tady to děláme... Jo, už vím. Takže půjdeme to teda vycraftit. Půjdeme si vycraftit tady... knížečky na pana Kazuhu, jak jsem říkal minule, na našeho kanadského boje. A možná vysvětlím, protože vím, že v prvním díle jsem to jakože asi prostě jsem to udělal takovým stylem, že jsem to odfláknul. A to bylo, že jsem nevysvětlil, co jsou vlastně vyše, jak se získávají primogemy, jak se získávají tady ty stardusty a tyhle ty věci. Primogemy je... A štěpity. A štěpity. Primogemy jsou měna, co se získává z buď, když to ukážu takhle, tak buď z toho, že si to koupíte za reální peníze, ale pokud jste free-to-play hráč, tak se primogemy dají farmit jednoduše třeba... Tady ještě dám F5, tak třeba takhle z eventů, že občas nám dají třeba nějaký primogemy, dají nám free krauna, nebo free jakože korunku na to, nebo nějakou free zbraň a takhle. Nebo je to třeba z truhel, nebo je to třeba z té stranu a takhle, z nějakých postav a takhle. To vám ještě ukážu. A pity je vlastně... Kurňa, proč jsem si otevřel teď koncečko. Pity je vlastně, že máte 90 rolů, což je vlastně 90 tady těch fejtů, protože máte vlastně dva druhy. Máte tyto fialové a pak máte modré. Na každý vlastně tyto fialové se využívají na standard banneru, jak jsem říkal tady, na banneru, kde je Sinon a je tady Cookie, Candice a Sayu a Venti a to Asame a vlastně ještě na weapon banneru. A ty modré, neboli tyto modré prostě fejty se používají tady ve standardu. Ty vlastně buď vám můžou patnout, nebo se můžete
nebo ne vycraftit, ale můžete vlastně utratit 160 primogemů a můžete mít jeden fate. Což, jak jestli jste si všimli, tak tady jsem to udělal, mám jich 6, ne 8. Takže ukážu vám, nebo vysvětlím vám tu pity. Máte 90 rolů a do těch 90 rolů vám může padnout jakákoliv vlastně 3-starová, 4-starová, 5-starová zbraň. Myslím si, že na charakter banéru je to nějak úplně jinak udělaný, nebo ne snad? Wolfy? Vím, že na těch charakter banneru, tak tam máš jenom 3-star zbraně. Ty ty padají za každý rol, potom že každý desátý je postava fialová. Ano, tady to a jsem. Každý desátý, tak máš že 90, tak máš teda na každý 90. rol, tak máš 100% šance, že ti padne ta 5 star, když ti nepadla předtím. Takže jenom 3 star jsou jenom zbraně. Ano. A ještě bych chtěl jenom říct, že ty fejty, ty dražší, nebo tyme tomu ty fialovější, ty barevný, tak jsou těžší získatelný než jenom ty klasický modrý. Ano, to jsem taky zapomněl dodat, protože ty modré, ty můžete vlastně, ty se vlastně získávají dost jednoduše. Třeba, když to řeknu jednoduše, tak farmíte, nebo levlíte si postavy a takhle, já tady třeba můžu ukázat tady u Tomy nebo u Kolej, to ukážu. Vlastně levlíte si postavu, padne vám postava level 1, hodíte si ji na 20 a tady máte vlastně ascent, tady to neukážu někde, kde mám. No prostě tady dole místo level up by byl ascent, tak vlastně dáte ascent a reálně vám padne jeden, tady ten modrý fate. Nebo modrý prostě, no tady ten fate právě. A to je asi všecko. Ukážeme si teda vyšování, nejdřív dáme teda 3 na začátku, 3 na konci. Pokud bychom měli nějakých víc, tak uděláme to třeba nějak průběžně. Já tady bych měl mít garantovanýho Saina a nebo Ventyho. Já budu rolovat, nebo budu vyšovat na banéru pro Saina, když bych nemusel, protože jak jsem říkal v minulém videu, tak na druhém účtě ho vlastním. Tady vám to teda ukážu. Tady máte vlastně, že klasický, jakože charakter event wish, první a druhý. Tady je weapon event wish a tady novice, to je vlastně budete mít jako začátečníci, že budete mít vlastně jednu postavu, co se jmenuje Noel. Což je docela, jako je to dobrý healer ze začátku, ale pak když by vám padly nějaký lepší healeri, tak to je takový, jaký to je. A permanent, což je standard, víš. Tak tady vám ukážu. Mihojo se konečně aspoň udobřilo a nedalo nám to po 6, ale po 5. Takže tady vidíte, že mi padla Candice, nějaký meč a takhle. Znova Candice. Znova, takže vlastně mám C. Jo. Vlastně já tady můžu vyšovat, protože vlastně já mám Ganyu na 6. stránce, takže klidně můžu vyšovat. Takže ukážeme si vyšování. A rozděluje se to vlastně takhle, ty barvičky se rozdělují na 3 druhy. Máte to modrý, fialový a zlatý. Modrý jsou prostě vždycky jenom takhle ty 3 star, jakože zbraně. Oranžový, nebo ne oranžový, takhle fialový, jak teď vidíte. To je buď zbraň, anebo postava. A, Rinslasher. Jej, zase zbraň, kterou nevyužiju. A, poslední. Padla 4 starová. Padla mi 4 starová vepna. A znova mi padlo. No. Takže tak, no. Já jsem myslel, že bych měl taky štěstí, že by mi to padlo. Tak, no. Tak, půjdem asi teda dělat. Jo, já jsem si chtěl udělat ty. Tady resin. Skřížený vlastně dohromady, což je vlastně. Tohle bych vám pak někdy mohl vysvětlit, že jak se dělá třeba na druhém účtě, protože tam vím, že tam jsem speedrunil tyhle věci a takhle. Takže vám to když tak můžu vysvětlit. Pak je tady věc Battle Pass, což jsou tady vlastně věci, že buď zabijíte prostě bose, prostě sbíráte domény, vaříte, děláte bountiny. Ježišmarja. No prostě tady vám třeba posílali nějaký lidi, abyste šli něco zabít nebo někoho zabít. A nebo tady musíte jít třeba ke kamarádovi do týpotu, což je vlastně
Konvička? Jak bys to přeložil do češtiny? Týpot, konvička asi. Konvička. No, konvička. No, tak já se tady vykraftím aspoň těch 20 jídel. A jak jsem říkal o těch postavách, tak jak si je levlíte, tak jakýkoliv postavy vlastně mají specializace i třeba na vaření tady. Tady vidíte Hutao, Diona, Barbara, Jean a Kea, nebo Kaya, Kea, no. Já mu říkám Kea, jak jsem říkal, já mu říkám i Karel někdy. Takže to máte prostě, různý postavy mají různý takhle jakože při vaření, při kraftění a takhle. Tak a teď teda půjdem už na ty, jo, ještě půjdem si udělat ten, ještě si forčnem ty, nebo forčnem, ještě si dáme ty orečka. Dík, že jsi mi to připomněl. Ne, nechci nic kupovat od tebe. Jinak doporučuji, když budete takhle začínat, nikdy si nekupujte tyto zbraně, tyto dvouhvězdičkové zbraně. Nevoplatí se vám to levlit a hlavně bedníček nebo struhel, co vlastně najdete takhle po celém tom open worldu nebo celém světě vlastně, tak vlastně je... Ježišmarja, jsem to udělal blbě. No prostě jsou o dost lepší a takhle jako. Tak a tady vidíte ještě, že se dají craftit zbraně. Vždycky na to potřebujete nějaký bilet, co padají z bosů nebo z weekly bosů. Nějaký daný orečko vlastně z daného, jak bys to řekl ty, z daný oblasti, ano, z dané oblasti. Tady třeba, jak vidíte, Amenomu, tak ta potřebuje krystaly z Inazumy a pak máte bílý železo. A vlastně se to takhle rozděluje. Takže teď půjdeme dělat to, co jsme chtěli dělat, a to je, že půjdeme dělat... zrovna to jo. Půjdeme dělat teda domény. Můžeme skočit i nějaký bosse. Jdu za tebou. Jo, v pohodě. Tady vlastně jsou co? Tady jsou... Já se podívám, co tady je. Tady jsou ty kryoparchanti. Takže nejlépe pyro bude dobrý. Takže... No, tak asi vím, co si vezmeš. Já si teda vezmu asi healera a nějaký damage dealer. Nebo damage. No, tak co bych vám ještě mohl říct? Artefakty a talent materiály a vlastně na weapon materiály. Začneme teda u artefaktů. Artefakty dělují do 5 kategorií. Máme tam kitku, což je vždycky HPčko. Máme tam pírko, což je vždycky atak. A pak tam máme... Teď abych to řekl správně, máme tam... co to je? Kalich? Kalich je jeden. Myslím, že tak... Já nevím. Goblet, no. Goblet, kalich. No, já to teda ukážu, jak to myslím. Přesýpací hodinky. No. To jsem zapomněl, hodinky. Pak tady máme kalich nebo goblet. A pak tady máme korunku nebo čelenku, já nevím. Hodně lidí prostě tomu říká náhodně. Tady vždycky je atak, teda tady vždycky jsou HPčka, protože kitky jsou vždycky HPčkový. Pírka jsou vždycky atakový vlastně. A hodinky jsou různý, můžou být třeba atak, energy recharge, elemental mastery, death a takhle. Pak vlastně kalich, nebo goblety takhle. Ty jsou vlastně rozdělený na pět. Máme vlastně anebo damage bonus, pyro bonus, nebo pyro. To je vlastně podle toho, kolik tam je, nebo co tam je za postavy, tak to máme. Plus tady máme ještě physical damage bonus, což se dává vlastně pro postavy, co se staví na physical. Tady vidíte třeba pyro damage bonus. Existují možná i, jo, cryo, jo, existují i dev a takovýhle prostě různý. Tady vidíte třeba Geo Damage bonus, ale to je jednohvězdičkový. A rozdělují se na 1 až 5 hvězdiček. Prostě jedna hvězdička je nejhorší, 5 hvězdiček je nejlepší, když to řeknu jednoduše takhle.
A hlavně oni se levelujou, nebo level upujou, takovým stylem, že musíte do toho prostě dát buď artefakty, co už máte, anebo artefakty, co byly třeba předtím, nebo co jste využívali předtím právě. A ještě, že jo, že se to i rozděluje. Že nemůžeš dát třeba geoartefakt na někoho, kdo má pyro. Ano, přesně tak. Třeba tady, jak tady vidíte, tak Wolfy mám tu. No, ne Noel, to není Noel, to je Hutao, omlouvám se, já už jsem zblblej. A tak na tu se vždycky dává pyrokalich, vždycky pyrokalich. Pak tam má Xingxua, nebo Xingxua vlastně. Na toho se vždycky dává, co jsem vždycky slyšel, tak Hydro Goblet. Pak tady máme třeba Julku, nebo Eulu. Já nevím, já jsem zvyklý jí říkat Julka a Eula. Tak ona je Krajo, protože je taková světla a takhle, ale je physical, nebo staví se na physical. To jsem právě zrovna třeba chtěl říct. Padlo? Prosím? Padlo něco? Padly, akorát špatný, jakože ty. Jo, my vlastně děláme to, že jo, talentovky. Ano, talentovky, v pohodě. Dobrý. No, a hlavně, to jsem třeba ani nevěděl, že ona se staví na physical. Já jsem, jak jste se asi všimli v tom videu, tak já jsem na ní využíval jinačí vepnu, což je Snowtome Starsilver, ano, tady Snowtome Starsilver, což je free-to-play 4-starovej weapon pro Eulu. Dá se klidně dát i na Razera, pokud ho nechcete stavit jakože na Electro, protože Razer a Eula si myslím zatím, teď nevím, teď mě klidně oprav Wolfy, jsou zatím jediný, co se staví na physical. Můžou se postavit i jináčí postavy, ale jakože je to takový mech-ech jako. Jako všechny postavy můžeš postavit na physical, ale nebo je to ono prostě, když je postavíš normálně, tak je to lepší, protože s tím jakoby scalou líp. A u Razera se nejsem jistý, jestli to je psychikál, ale myslím, že Electro. Protože já Razera sám nemám a nějak mě ta postava nezaujala, nebo mám ho, tak dokonce mám, ale vůbec jako je na 20. jenom kvůli tomu vyšším modrýmu a víc už se o něj nestarám a Eula ta se dělá na psychikl, no. Což mě teda jako zaujalo, že se to dělá na psychiklu, protože bych nikdy neřekl, že nějaká vlastně, když je to přímo Krajo, takže se to vůbec bude dělat na psychiklu. Ale má to dobrý damage, takže to jako funguje. A to je třeba... v pohodě, nechám tě ještě mluvit, v pohodě, mluv, dořekni to. To už tak nějak všechno, no, když to funguje, tak to funguje. Možná by se dalo postavit Krajo, ale zase nebylo by to ono. Přesně tak. No, to je třeba i věc vedlejší, že jsme se bavili s jedním pánem, nebo s jedním kamarádem, takhle když to řeknu, že se moc nevoplatí dávat Eule, jak jsem mluvil o jednom tom, že se nevoplatí právě dávat, takhle ta Bennettova ploška se nevoplatí dávat Eule, protože ona z toho nemá takovej, ne feel, ale že ona z toho... Nevytěží tolik. Nevytříská tolik poškození, když to řeknu takhle jednoduše. Nevytříská tolik poškození. Jinakší postavy by z toho mohly vytřískat víc jako to. Třeba jak jsem mluvil o té... v tom minulém videu, jak jsem mluvil o té Raiden, tak vím, že jsem tam právě bez Bennetta dal nějakých 50-60... Ne, bez Bennetta 40-50 takhle, s Bennettem nějakých 60-70. Takže tak, no. Já... Teď jsem si myslel, že jsem to totálně smazal, ale on se jenom odsportil. No, nějaký poškození to dává. Hele. No. Nějaký aspoň. 31 tisíc je dobrý, no. No, jako 31 je dobrý, ale to je hlavně bez té burstky, teda bez té plošky, takhle, když to řeknu jednoduše. Hele, půjdem ještě jednou a pak bych šel nějakýho bossa jen tak jako pro srandu. A pak
Mám ještě naplánovaný to, že vám ukážu event, co teď je, co jsem ukazoval. A myslím si, že do dalšího videa mám už i připravený, nebo já nevím, jestli to bude video, nebo to bude stream, ale mám připravený to, že budeme dělat Abyss. Neboli to je, jak bys to řekl, nebo k čemu, co bys, jak bys řekl Abyssu, nebo co bys řekl o Abyssu, takhle, když se zeptám. Těžší forma PvP? Dá se to tak říct vlastně, že tam máte postavy, nebo máte tam enemáky, co jsou vlastně... Co vlastně mají... No, mají vlastně rozdělený, že mají levely, jak vidíte tady třeba u těch, co, mám, co máme my, tak mají 80, ale tam jsou třeba... bych to řekl třeba... No prostě to začíná na nějakých 80 a končí to třeba na 100. A je to rozdělený na, po češtile, na místnosti nebo na flora. Florky, florka, no prostě na místa. A každý florko má jeden chamber, teda ne, každý to. Já vám to ukážu, až to tady dobojujeme, tak vám to ukážu, ale prostě každý florko má tři chambry. A v každém tom chambru máte nějaký plusy, nějaký minusy pro celý ten... Pro celou tu vlastně, jakože... Teď jsem se do toho zamotal úplně, já vím. Pro celou skvadru, no. No, pro celou skvadru vlastně těch postav, takže ty to teda lívnem a já to nějak zkusím vysvětlit aspoň. A myslím, že jsi to řekl naopak, že to... No, a teď se nejsem jistý, já teda moc abys nedělám, ale není to náhodou jakože... Chamber? Tak dobrý, tak máš pravdu, měl spravdu, ty. Floor a... Jeden floor a máte tam tři chambry, které se vlastně rozdíl... Ale to je až od 6. abysu. Nebo 6. jakože ono tam máte 1 až 12 a 1 až 8 je pro takový jakože basic prostě, jak, abyste si prostě na to zvykli, že jak se to hraje a takhle. A pak vlastně to vyšší je, že to už prostě je tryhard, že prostě už tam jsou prostě, musíte mít prostě všecko prostě naučený, musíte tam mít prostě... Prostě musíte umět prostě rotace, musíte umět prostě využívat ty postavy a takhle. Tady vidíte třeba, že jsem dal tenhle měsíc, že jsem to dal jenom na 27 hvězd, protože jsem na to neměl chuť a neměl hlavně náladu. No, tady vidíte, že hlavně tady jsou vypsaný nějaký buffy pro teďkom vlastně, jak jsem říkal, že je Dendro, tak vlastně jsou vlastně vy. Je vlastně buff na Dendro, že když máte nebo, all nebo všechny charaktery triggerují Bloom, Hyperbloom a Burgeon, nevím jestli to, ale Burgeon asi to, že vím, a že to má prostě Elemental Mastery zlepšení o 40% na 10 sekund a může se to triggernout každou 0,1 sekundy a je tam 5 staků. Což nevím, jak vysvětlit, jako. Ale existují teda, jak jsem říkal, 1 až 8, to je prostě takový jako basic, prostě to dá skoro každý prostě člověk. Myslím si, že i tady Wolfy to dával. Jo, já jsem jakoby na chamberu asi 11, floor 3 a mám jakoby, tam, já používám hlavně jako jednu z kvadrů postav a s tím, že jakoby kdybych dal tu skvadru postav do toho jednoho týmu, tak já možná mám co dát do druhého týmu. Tím pádem já tam mám rozdílný pade na pade, že Hu Tao s Xingxuem mám v jedný a jak to doplňuju, třeba Bennettem jenom kvůli Pyro Damage, nebo něco takového. A na druhé straně mám Ventiho a Zhongliho a mám tam buď jako něco, co má Geo, anebo něco, co má Anemo, ať to se zvýší damage. Ale je to, jako, jsou to slabé postavy, ale dokážu to furt zvládat. A i do toho časového limitu to dávám úplně v pohodě. No já jako jedinou postavu, co tady vlastně, nebo dvě postavy, co vlastně tady, co říkal Wolfy, tak je Hu Tao a Xingxu. A já prostě vím, že oni jsou oba prostě úplně superový postavy to jsou a hlavně já je třeba ještě ani nemám úplně nedostavený, ale je to takový, jo. Jinak říkal jsem to dobře.
jeden floor, tři chambery a rozděluje se to vlastně na dvě postavy. To vám tady ukážu ty devítky, když dám start, tak vlastně máte první část, nebo první prostě půlku a druhou půlku. Já kdybych mohl, a kdybych tady neměl Wolfyho, vím, že to jde, tak bych vlastně udělal tu věc, že bych dal vlastně do prvního, bych dal Hutao, Yelan, Xingshu a Dionu a do druhého bych dal určitě Evlu s Raiden. Nějaký shield nebo něco. Já vím, že jsem tady minule měl právě Sucrose jenom kvůli Sivirlu, ale nemám ji postavenou, je to takový jako mech-ech, ale chtěl bych si sem hodit druhý kryo kvůli baterce, anebo Pyr, nebo Elektro. Teda Elektro, nebo Hydro. Takže přemýšlím, že bych tam dal třeba buď Rosárii, ale tu nemám postavenou, anebo Xingshua, a pak bych dal jako Bennetta jako healera. Což jako, protože takhle. A hlavně, jak jsem ukazoval, to tady ještě je vědu, jsou tady různý rewardy, že tady máte moru, máte tady levelovací knížečky, máte tady jakože menší levelovací knížečky, máte tady tohle jsou orečka na upgrade zbraní. A pak tady máte tyto truhličky zlatý. A z toho vám padají druhy, nebo různý druhy artefaktů. Buď Deepwood Memory, nebo Gilded Dreams, nebo Berserk, nebo Do Exile, nebo tady Instruktor, nebo Instruktor, když tomu takhle řeknu. Tak. Co jsme teda chtěli? Půjdeme nějaký, ukážem, nějaký ty bosse ukážem a pak může mít ukázat, pak půjdu ukázat ten event. A si tady, Na jakého bossa to vidíš? no, vidím to, Myslím, že hele, jestli se nepletu, no, tak i na Zoomě si nikoho neukazoval, protože, nebo jo, já si nejsem jistý, ale já myslím, že ne. si nejsem jistý taky, já vím, že jsem vím, že v koupu jsem nezabil nikoho i na Zoomě, vím, že jenom na druhém účtě, ale to bylo, protože jsem chtěl a hlavně jsem levelil postavu. Tak můžem si vybrat jednu ze čtyř postav, jednu ze čtyř těch, co by se mohly jít. Tak, buď hydrokostku, což je jako Pain. je to pain, jako. Já když jsem šel v singlu, když jsem dělal právě na to ten, tak to bylo jako pain, protože jsem nevěděl, jako, že je movesety a takhle. Pak tady máme A Maku. No. nemáš tady čtyři bose, ale pět, šest. Raz, dva, tři, Ne, pět. čtyři, pět, jo, pět. Ty jsi počítal asi šest vlastně, jo, měl jsi pravdu, šest. Šest, tak omlouvám se, šest bosů. Máme tady vlastně hydrokostku, máme tady Magukenkyho, což je takovej anebo boj, máme tady pyrokostku, což je jako jedna prostě docela dobrá jako kostka, která se vlastně hodí jenom na dvě postavy. Máme tady Perpetuála, což je vlastně, jak jsem říkal v tom minulém videu, je vlastně, tohle je napodobenina toho bose, nebo podobná napodobenina bose tady v Sumeru, jak jsem ukazoval tady toho trojúhelníčka. Tak to je na podobném principu. Pak tady máme Thunder Manifestiont, což je elektrický Oceanid, neboli prostě boss na Raiden a na Raiden a na Saru. A pak tady máme Golden Warlorda, což je na koho on je? Myslím si, že No, na nevím. Yunjin a ještě na někoho. Možná na Gorou? Jo, možná i na Gorou, a počkej, já se vám podívám, já si tady otevřu přes seč. Ne, Gorou bere toho Perpetuala, jako Ajaja. Jo, chápu. Teda Já už to Ajaka, vidím. omlouvám se. Já jsem už to, jo, Yunjin maximálně to možná bere. No, naše operní zpěvkyně. Tak To je to, nic moc, no. no, já si nepamatuju právě co. Třeba jsem třeba taky byl úplně rozhozený. Hele, půjdem teda asi. Hele, na koho si trouf, na to, na koho bychom si troufnuli? Já se bych koukoliv. Hmm.
Ale počkej, to ještě vlastně teoreticky není všechno. Máš 6 bossů, plus ještě když se rozklikneš Inkanumi, tak to je 7, protože to taky patří pod Inazumu. Ano, ano, to jsem právě byl, toho bossa jsem byl a vím, že jsem říkal, že je Pain a že je takovej, že z nich padá vlastně na jediný dvě postavy, možná na tři. Miko, Shenhe a možná ještě někdo. To už nevím, no. No já taky nevím, já vím, že Miko, Shenhe a možná ještě na někoho. A jo, měl zpravdu, vlastně je to třetí. Je to vlastně 7. boss. To je třeba stejná věc, jako když bych měl říct, že v Inazumě máme 1, 2, 3, třetí, Oceanite je třetí. Oceanite je třetí, ano. A vlastně čtvrtý je tady pan Hat, neboli Ruince Serpent. No, což je vlastně mechanický, co jsem právě zjišťoval, jako kvůli loru, je to mechanický pan, je to mechanická prostě postava, nebo postava, je to boss prostě mechanický, který byl postavený vlastně Kanryo. A víš co? Já vím, že všechny bossové, co tady jsou, tak jsou opravdu jednoduchý. Pojďme zabít toho Wolflorda. Wolflorda? To je ten úplně dole, ano. Já spíš jakože to chci ukázat to ve videu. A takhle. Takže aspoň nějak tak, no. Ten boss jako nějak nezajímalo. Já jsem tohodle bosse zabijel, bejte boh si vezmu, nebo buď já, nebo ty, ať si vezmem Geo, protože bude muset ničit něčem Geo. Ty máš žonglovi, si říkal. Tak jsem žonglíka, já si vezmu asi svoji double, anebo si vezmu dva healery, můžeš si vybrat. Ne, dva healery to ne. Seš heal? Tam damage. Já mám štít pro sebe, mě to stačí. Dobrý, tak já si teda půjdu svým setupem, tak jak se to normálně pouští. No, a když se teda vrátím k tomu, já Wolflorda zabijel dvakrát, si jsem jistý. Kvůli tomu, že jsem ho potřeboval, nebo ne, že já jsem ho potřeboval, ale že jsem potřeboval pomoc, nebo někdo potřeboval pomoc, to za prvý. A za druhý, jak říkal tady Wolfy, vlastně kvůli těm primogemům. Jo, zapomněl jsem říct, že některý takovýhle bossové dávají buď weakness, nebo dávají petrified a takovýhle věci, jako třeba skameněný a takhle jako. Tady ten nám třeba dává... Ano? On dává nějaký boss jako to jo, weakness. Já no, třeba nevšim, že by... Já jsem měl nějaký debuff. No, moc. Tak jo, teďkon musíme zničit ty lebky a to se míčí GM právě. Takže to bude tady na kolegovi, protože jako... Myslím si, že... Já to zkusím, že... A já mám na to až moc velký... Já na to mám až moc velký kůlom, no. Ale to snad stihnu. Myslím si, že možná se to bude dát udělat i jednoduše. Jo, elektřinu, ale můžeš. Jo? Taky elektriku, no, tak to jsem jo, taky ani nevěděl. Dal jsi tomu, no, trochu, ale nedal jsi tomu tolik. No. A tohle to hlavně není healování, to, co on dělá právě, ale... Tak ono to jde i... Fyzikem, nebo prostě celkově jako Ečkama, jako. Kurňa. Dobrý. No. Viděl jsem, že to jde i fyziklem. Protože já jsem právě podržel Ečko a šlo to i tím. Co jsem si to na nás právě úplně napsal, tyjo. Že jít prostě takovýhle bose. Já nemám právě to postavě, aby to právě dávali, víš. Geo právě. Jo, jasný. Dobrý. Jaj, bože. Kurně. No jo, bleeding. Ano, bleeding, přesně tak. Jo. Ano, bleeding.
Já ještě aspoň narychlo si... tak prý neudělám, jsem se chtěl rychle dohýlit, ale... Já se rychle revivnu a půjdu... Nestihl jsem. Rychle se revivnu a půjdu ti pomoc. Jo. Ale podle mě bys to i dokázal zvládnout sám. Omlouvám se. A? Není dole ještě. Jo, on dělá tyhle ty brikule. Jo, teď spadne. Ale, a je dole. A je dole, no. No. A, dobrý. Super. Máme nice, achievement zadarmo. Ano, free achievement, přesně. Já se to ani vybírat nebudu, protože to na nikoho nepotřebuji. Taky nechci, no. A to taky na nikoho nepotřebuji. To jsou zrovna právě věci, které se takhle dělají, že jsou achievementy, že zabijete nějakýho daného bosse v koopu nebo takhle. Což jako... To jsou tady jako... Je tady dost achievementů, je tady třeba i achievementy třeba na rybaření nebo takhle. Hele, víš co? Pojďme se dohýlit k věži a můžeme jít zkusit toho Perpetuala. A pak asi ke konci videa, nebo ke konci, jako mohl bych teďko ještě než jsem mohl vydrž chviličku, nebo... Prosím, nech to tady točím. No. Někdo volal, řekl, že... Okay, já jsem se portil špatně. Aha, jak se těmu dostanu, já už to skoro nepamatuju. Hlavně. Omlouvám. No, nevím. Už jsem teda zpátky, protože přišel spolubydlící a něco po mně chtěl. No, co jsi chtěl doříct, mimochodem? Já nevím, já jsem byl... No, já právě kdybych věděl tvoji myšlenku, já jsem jenom říkal, že kdybych věděl tvoji myšlenku, tak ji dořeknu. Já vůbec nevím, co jsem právě říkal. O čem jsme se bavili? Mechanickým pánovi, ano. Ten mechanický pán, nebo počkej, Voruin? Jo, ty myslíš o tom Serpentovi? Asi. Ne, o tomhle. Jo, tak tady ten boss je hlavně za prvý branej jako... O ne, on vlastně se dá proti němu jít vlastně čímkoliv. Můžete prostě fyzikle, můžete jakýmkoliv prostě... Třeba i GM nebo Pyrem, prostě on je mechanický. Jemu prostě reálně nevadí nic. Jemu nevadí možná ani elektrika nebo takhle, co jsem i zjistil. A hlavně... Oni mají, nebo veškerý, některý bossové mají i svoje speciální ability, nebo jak bys to řekl, jako ty, že třeba, že se rozložej a, nebo že dělají nějaký ty, že když třeba... Ability, no. No, ability, že když třeba se dostanou třeba pod půlku HPček nebo takhle, nech mě. Tak vlastně, že buď se rozložej, nebo že si dají nějaký poškození, nebo prostě začnou prostě něco vydávat ze sebe a takhle. Tohle je nejhorší, že musíte zjistit, který je ten hlavní. Kdo našel? No, to je prostě... Jo, já tady... Jo, ono se to přesto nedá. Ale jako máš docela dobře postavenýho žongliho. Jako dávat jako na ultu nějakých 50, 55 jsem viděl, 53 možná. Což je jako docela dobrý. 53, jako. No, což je docela jako super. No. Tak. Tak můžeme jít na to Ruin Serpenta. Ruin Serpenta? Když zabijeme toho mechanického, takže jo, na co teď zabije třeba kostku, když můžeme zabít dalšího mechanického. Přesně tak, tak půjdeme do Liu. No, můžeš rovnou do chasmu. Ano, to už mi došlo, že můžu jít rovnou do chasmu takhle. Můžeme jít vlastně rovnou jít zabít vlastně bose, který chasmu jsem miloval, protože prostě, jak bym jsi viděl, skoro na minimum, nebo na jednu čtvrtinu, to za prvý, a za druhý, tam byla ukázaná postava, kterou jsem, což je, jak jsem říkal, Jelan, a je to hlavně docela jako dobrý hydro. A hlavně je to hydro, se kterým se dá naučit prostě střílet. Jaký ty máš, nebo ne, jaký ty máš názor, ale jaký ty máš jakože feel z toho chasmu, když vyšel?
Já jsem to ignoroval. Já jsem to nehrál. Jo, ty jsi to nehrál. Hele, asi já jsem to nechával být. Já jsem právě jakoby to přestal hrát a že počkám se, až to bude něco novýho. Vyšla Sumeru, o tom jsem věděl a já, že no, tak teoreticky bych mohl, ještě jsem říkal ne, ještě se mi to vůbec nechtělo. No a ke konci Sumeru, jak byl ještě ten event, tak jsem ho taky stihnul, dodělal ho a začal to zpátky hrát, no. Jo, takže teda zabijení tohohle bossa je tvůj first feel, jako když to řeknu jednoduše, jo? A jo, já zabijím každého nového bossa jednou aspoň. Jasné, takže jako takovým stylem. Tady je právě... Ale ještě si to vyberu. Jo. Takže proč ne? Já ho ani vybírat nepotřebuji, protože on je na Heizoua, je na Kuki, je na Yelan. Kuki je prostě, Kuki se mi stavit nechce, i když je to jakože co jsem slyšel, tak je to prostě dost broken healer. Jo, a tohle právě on dělá, že on spamuje takovýhle... Takovýhle ty věci. Takovýhle co si fialový věci, ano, to jsem chtěl to říct. A ono hlavně by se měly ničit tyhle ty fialové věci, ale že tím, že trefíte tohleto a vlastně máte ten jeden equip. A ono právě vám... Ale hádám, no. Ten gadget teď nemáš, že? No nemám ho teď equiplay, ale ono stejně... No, taky ne, no. Ono stejně... Ono se dá i bez něho. Ono se to, přesně tak, ono se to dá i bez něho právě. Protože vím, že jsme ho zabijali minule a vím, že právě... Jo. Teď vím, že když ho nějak stegrnem záhadně, tak on by měl právě... Takhle, přesně tak. Takhle, když ho stegrnete, tak hlavně je úplně free reálně. Je prostě úplně váš, jako. Jak jsem říkal, prostě. Veškerý bossové mají vlastně stegr, že když se dostanou pod... No vlastně, když začnou dělat prostě nějaké věci, co nikdy nedělali, tak vlastně mají takovýhle věci. Jako, jak jste třeba viděli u té kytky nebo u toho bosse v Sumeru. U tohohle bossa. Oni to mají, jako, mně se zdá, že to mají hlavně především jako ty elektrický, nebo roboti prostě, takhle. No tak, ten mechanický, co je v Sumeru, ten díky elektrice padnul. Ten, co je v Sumeru druhý, ale jako normálně, ten padlo taky. A ta kytka s tím ptákem, nebo on je to raptor, ale to je pták prostě, tak na ty hlavně tolik ta věc nefungovala. Hele, no a to jenom můj pár bossů, no. Co bys řekl, že bys nešli weekly bosse? A nebo vysvětlit, co jsou weekly bosse? Můžeme raidu, já jsem šel jenom v tom eventu. Jo, takže chceš jít raid toho Raiden bossa. Jasný. Oh shit. Jasný. Dobrý, tak to je easy. To je easy boss, říkat, že to je? Easy boss? No, ale já si myslím, že jako je to jeden z těch těžších víc. Nebo je možná i nejtěžší. Jako určitě vím, že se shodnem. Kdo je? Drak, nebo... To je v pohodě. A jo, Child. Jo. No, takže tak, no. Asi. Určitě. Já vám už tím hlavně prostě budu. Tak jako já... Hlavně bych vzal něco, jako bych vzal hlavně Hydro, až bude mám. Mít tu svoji jakože formu, že na to je vždycky potřeba jenom Hydro. A nebo možná to je, já jsem to dělal Hydrem právě. A nebo jsem jednou byl i proti Raiden proti Raiden. Proti Raiden. Měl jsem prostě Raiden a... no, tak... Beneta. Bennett? Něco rychlého, než když tam bude ta kulička. Myslíš, že to zvládne z toho huta? Nebo mám vzít něco prostě? Já mám myšinšu, ale tak něco vím, já jako nevím, co to dělá, já si to nepamatuju, já jsem to zabil. Jo, ty jsi to... Já tak to měl, že tu Miku a bylo to jednodušší prostě. Já přemýšlím to, co si vezmu, ale asi jo, asi bych to vyzkoušel takhle.
Protože dvě kopie, hlavně jo, to půjde. Já jsem toho bose šel, no víckrát, protože vlastně když mi padla Miko, tak vlastně Miko padla ne náhodně, ale padla mi právě jedna Fajstara, jak jsme se tady bavili, a ta mi padla, protože jsem, ne že bych ji nechtěl, ale ona mi padla nedorozuměním, ano, jdem. Máš hlavně jako Bennett Burst? Já bych ho celkem potřeboval, jinak jo, mi umře. Jo, mám dobrý, pojď, mám, v pohodě. A já vím, že... jo. Já už jsem zase dobitý, jo, mimochodem. Ten burst, takže v pohodě. Oh, nice. Ne. Spamuj, no. Budu spamovat, budu. Teď je tady... Máš? Nebo nedošel jsi tu hlavní? Má ještě ne? Tak to bude tato možná. Podle mě to bude ta naproti. Ale jo, tak já jsem plesknul burstku úplně. Jo, tak to byla tato. Pojď sem. Ale kušuj. Jo, tohle je ta věc. Bursku, jo, dávám, protože potřebuji dohýlovat. Jo, jo. Beneta, to je ten problém. Ne. Jo, tady tomu se musíš vyhnout, mimochodem, to mi taky pak. A jo, ježíš, jenom 6000, to nic není. A hlavně tady ten boss, co jsem i zjistil, on bere bursky, takže já cokoliv mám bursku, tak spamuju. No, už mi vzal. Já jsem se toho tak, no. Jo. Jo, tak super, teď mi zbřela brustka. Ne, dobrý. To šikovný jsme. Jo, a tohle je právě ta věc, co... Proto říkám, že je nejlepší prostě hnedka, co máš bursku, tak spamovat ty bursky tady u tohohle. No jsem to nestihl. Jo, už jí mám. On jí vrátil. Nebo ona. Je to ona vlastně, protože je to vlastně... No, je to Raiden, no. Je to Raiden Makoto, což je vlastně... No, jaký je mezi tím jako ten příběh? Já to nechápu. Já jsem tam... Rozdíl mezi Raiden a Makoto. Raiden no. Je Raiden a Makoto je její ségra, nebo sestra prej. Teď jako avko, jo? Teď jako free kill. Jo, teď ji prostě reálně můžem prostě vystýlovat takhle. Se klidně dohýluj a já si ji vyberu. Jo, taky si vyberu, no. Protože... No, a tady zrovna mi teď padl přesýpací hodinky s dev procentem, atak, dev a atak. Tak na tady to třeba vůbec nekoukám, to mi já jako, tam ani nedoufám, že mi padne něco dobrýho. HPčkový hodinky, ty jo. Ale ne, to je zase tak dobrý. HPčko, ale kdyby mi padl tady crit damage, nebo recharge, teda recharge mastery, tak by to bylo super. A mohl bych to dát s tým někomu prostě, kdo má HPček. No, žongli. Teda no, nebo třeba teďko Nilou, ta nová. Jo, no. Já nevím, co potřebuje Nilou. Ta skill je za... Jo, takhle, okej, okay, tak na ní. Na ní, třeba. No, tak ona bude mít svůj vlastní HPčkový právě meč. Což jako... Tak čím víc bude scalovat, čím líp ne. Čím víc hápeček, tím víc adidas. Přesně tak. Když tak tohle není žádná propagace, to je jen tak jako. No a tyhle ty, když se teda vrátím zpátku, k weekly bossům, což jsou bossové, který se zabíjejí každý týden, proto se tomu asi říká weekly bossové. Nebo ne snad. No, tak máme... Jako řekl jsi to s otazníkem, no, tak co si mám myslet, že jestli to víš nebo ne? Já to vím, co to je, já jsem akorát jako ten otazník tam dal jenom kvůli tomu, jako jestli ty to víš právě. To je jo, weekly boss, Za měsíc? Ne, si dělám jenom stranu. Ne, a prostě ty weekly bossové jsou bossové, co se zabijí každý týden. A máme teda tady Raiden bossa, jak jsme byli, máme tady La Signoru. Signoru? Já nevím, jak to mám číst. Prostě jednoho z fatujáků. Pak tady máme... Pak je tady...
Co je další výklivost? Pak tady máme, jak jsme mluvili, je tady ten drak. Child, wolf. Ano, child, ten je tady dole. Ten je tady. Pak je tady ten wolf. A pak je tady Azdaha, jo, to je ten poslední. A vlastně v posledním, nebo ne v posledním, ale v jedný aktualizace, co jsem viděl, když tak portní se na port do Sumeru, ten úplně vpravo do desertu, jo. Mám něco v plánu teďko naplánovaný. Ty jsi úplně vlevo. Já jsem řekl doprava, viď. No. Sorry, já jsem unavený. Omlouvám se. Tak úplně doleva. No, tak když se teda vrátím zpátky k Banert za těch 10, 12, max 14 dní. Vím, že to je teď nějakých těch 10 dní. Já teda rovnou co ukážu, tak rovnou ještě vyšnu. Prosím, jako ukážu ještě vyšnu tady na Venty Baneru. Zkusíme, jestli něco padne, ale myslím si, že ne. Zase, proto takhle už radši skipuju. Meč. A jaká byla tvoje jakože první 5 star, takhle, když se zeptám? Venty. Ano. A druhá? Huta? No počkej, ne, první, jo, počkej, první. Jasný, vzpomínám. Tak to je Diluc. Diluc. Který byl dobrý v té době. No, tak v té době určitě musel být dobrý. Nejlepší. No, tak jako nejlepší pyro určitě to muselo být, jako reálně. Protože... Bylo to nejlepší DPSko. No, nejlepší main DPSko, určitě jako. Bylo, no. Bylo. Už není. No tak teď už hlavně se jedou, teď je hlavně jinačí meta. A jak jsem právě říkal, že mám to, tak mám, teď jsem si claim, jsem měl 163, tak jsem si jeden dal, víš, a jeden jsem si ještě vybral tady ze Stardust Exchange, což vlastně, když vám padají tyhle ty Mastered Stardusty vlastně z 3 star nebo z 4 star, ale myslím si, že jenom ze 3 starových webnů nebo věcí, tak vlastně dostáváte tohle a každý měsíc se to resetuje? Abych teď nekecal. Každý měsíc se resetuje, že? Ještě jednou, co myslíš přesně? Jak máš ty Paimon Shop? Jo. Tak každý měsíc se restartuje 5 fejtů, jakože těch modrých a 5 těch fialových. Jestli to říkám dobře. Asi, já nevím. Jo. No. Jo. No. A právě teďkon... Vydrž. 10-15 minut. Cože? 10. OK. OK, yes. No, podle mě tím chceš říct za Star Glitter, Razor a Ember, což jsou, Ember je nepoučitelná postava, pro ní se nikdy nevyplatí vyšovat, tak jim vůbec upgradeovat. A Razor, ten, toho nepoužívám, takže tomu nemůžu co říct. A tady ty, a aktuálně jsou tady Royal zbraně ve všech typů. Nemám ani jednu, takže taky nevím, jak je to dobrý. A potom jsou tady Stardust Exchange, což je, dejme tomu, snažší měna získat. Stačí jenom, když vyšnete jednou. A za 3 star zbraně mám padne asi 15. A nejsem si jistý, jestli to jde nahoru. Že když získáte 4 star, tak získáte třeba 30. A nikdy se nevyplatí. Zbytečný radši. Tak už jsem zpátky, já se omlouvám. Já to budu muset ukončit, to za prvý. A za druhý ještě ukážu dvě věci. Za prvý ukážu tady... tak padne mi 4-starová zbraň, protože jsem chtěl aspoň ukázat vyšování ještě na... No, padlo mi... Sacrificial Fragment, což je docela dobrý. A jinak ano, to, co jsi říkal, tak je pravda. Se všem právě, co jsi říkal, tak je pravda právě. Já se fakt omlouvám. A půjdeme, kam půjdeme? Já se jenom podívám, kam musíme jít. Vlastně, proč jsme se rovnou neportnuli na to? Já jsem taky debil. Na tu doménu, sorry. Já se
Je to nedošlo, je to došlo až po teďko. Tady právě, tady ta doména, já jsem právě trošičku vyslyšel tady pana Wolfyho. Tady, když se podíváte, tak máte hlavně kytičky. Já tam teď nebudu chodit, protože je mám už aktivovaný. Ale tady počet, kolik tam je těch kytiček, tak ono právě tak, jak je to právě dělaný, tak jsou právě, tak podle toho, to je vlastně počet, jak by se měla, jak by se měly zapalovat tyhle ty sloupy pyro. Vím, že právě se začíná tady ten, protože tady nic není. Pak tady by měly být někde dva. Což by měly být, teda ne, dva, jeden by tady měl být, což je teda tady ten u mě. Takže podle videa by to mělo být vlastně tady ten, pak tady ten u mě. Pak dva jsou u tebe, Wolfy. Mm-hmm. Takže vlastně pak tady ten, tady jak u toho stojí Wolfy. Pak to je, tady to jsou tři, ano. Pak tohle ten, tady nad tím vlastně do křížové palby, nebo do křížové, tady od toho prvního. A poslední je tady ten, takže tady jsou čtyři. A vlastně když to takhle uděláte podle pyra, já vám to klidně ukážu aspoň takhle, já vám to udělám, to ukážu spíš podle toho. Vlastně půjdete, představte si, že Raiden, že nemá elektriku, ale že má oheň. Půjdete, uděláte jedna, přeběhnete tady k tomu, protože tady je jeden, tak plasknete tady, pak tam, jak stojí Wolfy, tak tam přijdete, pak tamhle nahoru, nad Raiden hlavou, tak tam, a pak poslední je tady ten. A vlastně, když to takhle uděláte, tak se vám otevře tady doména, z které dostanete vlastně nějaké věci a musíte tady mít dendro, musíte mít aspoň jedno dendro, protože já jsem to šel bez dendra a bylo to taky špatný. A taková jednoduchá otázka, jak získáš the catch? The catch? The třeba catch? Bys to, málo lidí by to mohlo vědět, já jsem z toho právě všiml, že to máš na Raiden, což je jakoby... The catch ne, tohle ta, je... No, na Raiden. Ne? Tak to, počkej, tak to, je, to jsi měl, tak je, to, já jsem to viděl jako, že to máš na Raiden. No já jsem měl, nebo ono se, takhle, The Catch se oplatí na Raiden jako free to play webna. Protože hlavně ono to má recharge. To je vlastně, já tady mám na Hutao, mám vlastně, nebo měl jsem, já jsem měl přehozený, že na Hutao jsem měl tady Shao copy a na Raiden se jsem měl tady ten Skyward Spine. Ona, Raiden, potřebuje, fakt strašně moc potřebuje energy recharge. A on je jediný free-to-play weapon ze 4-starových polearmu typuju, nebo kopí, který právě tohle dělá právě. Že ti přidává recharge. Ale co jsem slyšel, tak ono se to docela i dá, jako dá se to odrybařit. Sednete si k tomu třeba jedno odpoledne a máte to za jedno odpoledne hotový. A já teda... Že jako stačí jenom rybařit a najednou, když ulovím rybu, tak mi padne do kečo. Ne, ono prostě musí být druhý ryb. Teď fakt, abych vás teď něco neříkal, ale vím, že právě to... A díky těm třem druhům rybám si můžete tady u jednoho z těch ucápků prostě, co jsou v Mondstadu, tady to ukážu takhle, co jsou vlastně v Mondstadu, tyhle ty Fisherman's cápci, tak u těch si můžete právě ten The Catch vlastně koupit. Nebo vlastně jakože prostě jim dáte ty ryby a oni vám dají prostě catch. Akorát budete potřebovat vlastně ascent materiály, neboli ne ascent, prostě levelovací, prostě abyste ho mohli mít na R5. Ale pokud se vám třeba nechce dávat prostě, nebo se vám nechce tolik rybařit, tak se to dá, tak se třeba Raiden dá hrát i s R1, nebo prostě R1 catchem. Já? A nutně potřebuješ R5, nebo? Nepotřebuješ. Ono právě bylo řečeno, nebo co já jsem prostě to, že R5-kovej catch se vyrovná tý spáně, co já mám na Hutao, tý Skywardovský. Ale reálně nepotřebujete prostě mít, ano, když si dojdete tady k tomu cápkovi, a donese tomu nějaký ty ryby, nebo možná v Sumeru, možná v Inazu mě to je,
tak oni by vám právě měli dát za prvý blueprint nejdřív na to a za druhý právě by vám to mělo ukázat právě. Takže tak, no. No, já se teda asi s tebou rozloučím, Wolfy, a půjdu ukázat aspoň část toho eventu. Takže... Jasný. Takže lidi, děkuju moc teda, vlastně já nebudu takhle jako to, děkuju moc teda Wolfimu jako prvnímu člověkovi, co přišel takhle do mého videa. A klidně řekni nějakou svůj názor na to, co jsme tady zatím říkali a takhle. Rád bych si to vyslech. Jako, jak to přesně myslíš, jako názor? Musíš to trochu rozvinout. Já ti vykopnu a vysvětlím ti to. Jaký máš názor na to, ten YouTube, jak jsem to tady s tebou prostě takhle lehce prošel, vysvětlil to a takhle? Jo, tak bylo to dobrý, že já jsem si to užil. Jo, takže jako seš rád, že jsi byl jako první fanoušek se mnou ve videu a... Ano, přesně tak, tohle si vážím. No, tak já vám to tady ještě ukážu, lidi. Kde je tady parchant? Tady je ten parchant. Tak já vám to ještě ukážu takhle. Já ti klidně hodím sdílko, když tak. Už tam nebudu, tak můžu odejít a ty si to můžeš vzadu dotočit. Tady je právě, že máte nějaký jakože věci jakože na to, aby se mohli rybařit. Tady máte pak nějaký ten lítací a tady máte právě... Že tady vidíte, to první znamená, kolik máte, a to druhý znamená, kolik potřebujete. Třeba na prut potřebujete tyto rybičky. Vím, že tady to je taky. A já se teda portnu ještě do toho sumeru. Teda sumeru. Proč si pletu sumeru si na zoomu? Nevím. Kde seš, pardále, tady seš. Tak jo. Hele, tak já se teda s tebou rozloučím takhle přes voice a... Když tak ti dám vědět, až to budu... No, tak. Mám tady ten The Catch. A pak vám teda ukážu ještě ten event. Tady, ano. Tady. Tady, když přijdete... Jo, tak to je ona, tak k ní. A dáte tady bye. Odklikáte si to trošku. Ano, tak tady máte catch a potřebujete nazbírat 6 tady těch, 10 golden koju a 20 rost, golden koju, 20 rust koju a 6 tady těch fialových rybiček. A toto je revive. No prostě materiál na R5, vlastně na erkování. Vlastně každá zbraň má, každou zbraň máte na R1 od začátku, ale když dáte Enhance a dáte tady Refined a měl bych ještě jeden tady ten Iron Sting, tak bych ho měl na R2. A ono, ten materiál, co jsem ukazoval, tak vlastně tím materiálem můžete dát ten The Catch na tady to. Můžete dát vlastně na R5, protože máte vlastně, když ho vlastně je to, tak máte vlastně poprvé ho máte na R1. Tak vlastně vám stačí 4x narybařit tyhle ty a máte to. Tady možná další nějaký kopí, jo, to je Fisher, to je další. A abych to teda ukončil s tím, tak portnem se rychle do Mondstadu. Kde je Mondstad? Mondstad je tady. A ukážu vám část ještě eventu, co jsem právě měl ukázat. V prvním videu, tak tam byla právě jakože ukázka v tom eventu právě. Tady v tom eventu vlastně jde jenom o to, že mě za tu Catherine nebo Katarínou, za tu mechanickou paní, a ona vás poslala sem. Což je ten jeden event. Což je, jak jsem říkal, tady to. A ono, když začnete dělat, když splníte tady ten první ten Sound of Offer, tak vlastně dostanete tyhle ty věci. A pak vlastně tady máte
free weaponu, když vlastně splníte nějakých kolik, 1000? Ano, 1000 těch fearů, tak je to tak. A tady máme ten event details, a to je, že máme tady zabíjení těch zvířátek, což je takový, jaký je. Pak tady máme zabíjení mobů a tady je vlastně vaření. Tady vidíte, že... Ano, tady je to jenom to, takže tak, no. No, a pak tady máte další část a to je právě to, co právě má být, a to je, že... Jo, že vám to právě pošle tam, kam má být. A jak jsem právě říkal, tak tady z toho eventu, vím, že bych to měl ukázat, jako jak se to, ale tady z toho eventu právě budete mít free primogemy, budete mít tu crownu, budete mít materiály a takhle. A otevírá se vám to každý den, se vám vlastně otevírá jedna část. Takže tak. A tady je vlastně až od Catherine, vlastně v tom v Mondstadu vás vlastně tady odsaď, vás pošle sem. A tady máte vlastně, že ambulance test, což je vlastně nějaký to skákání a takhle. Tady je chytání a tady je vlastně to vaření, tady vlastně ano. Tak asi teda bych to ukončil, protože ukončím to a ještě dneska vydám jedno video, solo video pro Abyss. Takže dávejte lajky, dávejte odběry lidi. Určitě jako pokud byste chtěli být další ve videu, tak mi napište dolů do komentářů svoje UIDčko, přidám se vás na Discordu, přidám se vás na Genshin, pokecáme o tom a takovýhle věci. A hlavně to solo video, ještě trošičku solo s Abyssem, tak ještě ukážu aspoň něco tady s tím eventem. Takže mějte se hezky, lajkujte, odebírejte tento kanál. Koukal jsem mimochodem, už máme 132 nebo 133 odběratel. Nevím, jak mi to jen tak prostě naběhlo a takhle. Takže tak, mějte se hezky a servus!